Scházíme se v tento mimořádný čas. Čas adventu. Čas, kdybychom se měli sklidnit. Zapomenout na celoroční svatbu. Zapomenout na to, co nás celý rok trápí. A připravit se na ten nejkrásnější den. Když už stojím v kostele, musím říct, na den, kdy slavíme narození Ježíše Krista, symbolizovaného v tu dobu jako malé děťátko. Jako děťátko, ke kterému zhlížíme a které je naší nadějí. Nadějí vše dobré, co by mělo v ten další rok následovat. A nejenom ten další rok, ale po celý náš život. Takže těšme se na ten čas a využijeme této příležitosti, kdy se tady scházíme v tak velkém počtu a při zpěvu kolem se každý možná trochu zamysleme. Zamysleme se nad sebou, zamysleme se nad tím, zda jsme náhodou děti, nikomu neublížili. Zamysleme se nad tím, abychom si vzájemně měli odpustit, abychom vzájemně vůči sobě byli laskaví a vstřícní, abychom se vzájemně naučili poslouchat jeden druhého, abychom prostě jenom uměli spolu dobře žít. Děkuji vám.